Ahoj, vítám tě u tohohle videa a tohle video bude o věcech, které jsou pro mě osobně nezbytností pro miminko. Mám teda teďka 5měsíční miminko, Lilinku, kterou určitě znáte z Instagramu, protože teďka zaplavila můj Instagram. Už tam vůbec nejsem já, ani ty moje kraviny okolo, ale je tam teďka ona. Takže pokud mě nesledujete na Instagramu, tak děláte velkou chybu, protože tam jsem mnohem aktivnější než tady na YouTubeku. Já bych strašně ráda byla tady aktivnější, jenže prostě nebylo to fakt čas. Já vím, že to je tak trapná výmluva, že prostě nebyl čas, ale v mém případě opravdu čas nebyl. Poslední video, které jste viděli, byla výbavička pro miminko, když jsem ještě byla těhotná, takže teďka už miminko mám 5měsíční miminko. Jo, takže v tomto videu bych chtěla ukázat to, co pro mě je nezbytností, kterou musím mít, a rovnou se odvrhne. A jako úplně první věc musím ukázat to, od čeho mě všichni odrazovali, že si nemám kupovat. A to je teda odsávačka. Odsávačka mateřského mlíka. Já vím, že ten přístroj vypadá fakt strašidelně a dost creepy. Ale je to fakt skvělá věc. Hrozně mě to usnadnilo práci. Já jsem teda na začátku měla problém s tím, že jsem mléka měla málo. Takže mi pomohla se rozkojit. Já vím, že tohle video je dost takový TMI, ale chápem se, mateřství. Takže hrozně pomohlo do začátku, takže jsem se krásně rozkojila s tímhle s tím. A potom jsem měla opačný problém, že jsem měla hrozně moc toho mlíka. Prostě jsem měla peklý, bolelo to, takže tohle mě se pomohlo od toho, ulevilo mi to od toho. Já mám teda elektrickou odsávačku, je to pohodlnější mnohem než ta ruční. Prvně jsem měla to ruční a to vás teda po 5 minutách dost bolí ruka. Ale taky si to dá, jako nemusíte mít tuhle, to můžete mít i tu ruční. Funguje v podstatě stejně. Mám tuhle od Aventu, jsem s ní nadmíru spokojená a to moje zlatíčko, záchrana moje. Tak malá se mi probudila, takže máme tady představu na YouTube, na Instagramu už je vidíte, vidíte opravdu často, ale na YouTube jsem vám ještě neukázala, tak tohle to je Lilinka, takhle se jmenuje, viď? Jmenuje se Lilian, říkáme je Lily. Takže budu tady skákat s těma věcmi trošku z 5. přes 9. Městej odsávačku. Teď vám tady ukážu tohle tu hračku. Která se jmenuje O-Ball. Je to pro mě úplně nejlepší hračka, co může být, protože je od 0 měsíců, je strašně lehoučka, hrozně lehoučka. Dá se zmáčknout. Lilinka ji zbožňuje. A trochu mě mrzí, že jsme ji nepořídili, když už byla úplně malinká. Koupili jsme ji, když měla 2 měsíce. Protože prostě, jo, chytí to do ruky. Já jsem vždycky měla problém, že si ji všechno musela strkat do ruky, že to neudržela ručičce, protože to bylo těžký. Ale tohle je lehonký. A líbí se jí to. Mám pocit, že má několik barev, že nemá jen tuhle červenou. Mám sobě takové kulíčky. Ježičko moje, polonek. Polonek. Tak, ježičko, pojď. Papa. Jako další z nezbytností považuji chůvičku. Máme teda si chůvičky Kapidy, které máme z trendybaby.cz a jsou úplně skvělý. Já upřímně vám řeknu, že bych nechtěla tu chůvičku, jak má tam tu obrazovku s tou kamerou. Protože vím, že bych do toho pořád koukala, prostě pořád. Tohle je jenom na zvuk, je to na vibraci. Takže jednu mám u Lilinky tuhle a druhou mám tuhle u sebe. A vždycky, když se probudí nebo brečí, tak mi to tady takhle hlásí, vibruje to. A nemusím furt sledovat, jako co tam dělá, jestli se hejbe a tak dále, jo? Takže to je skvělá věc. Další věc, která se nám strašně osvědčila, jsou plínky bez vaplenky nebo Baby Charm, jsou tyhle ty plínky. Je jich plný Instagram, ale já se ani nevím proč, protože jsou prostě úžasný. Já jsem s nima nadmíru spokojen. Nejsou drahý, vydrží všechno, neprotečou, neškrábou, neškrtějí, nedělají opruzeniny, prostě jsem s nima fakt strašně moc spokojená. Máme tyhle ty trojky teďka a nemůžu se je nachválit, prostě nemají chybu. Když už jsme u toho přebalování, tak jsem vyzkoušela nespočet různých krémů na oprozeniny a takovýhle věcí. A vždycky se vrátím k téhle veledě, která je prostě nejlepší. Je přírodní, nejsou tam žádný prasárny vevnitř, je to všecko to je bio. Vůbec obecně výrobky od veledy používáme jenom veledu, používáme jak na koupání, tak na mazání, olejček, na oprozeniny, takže za mě veleda prostě vede. No a jak malá začala být větší a začala všechno zajímat, tak prostě, když jsem potřebovala něco udělat, tak jsem ji nemohla mít pořád u sebe jenom. Potřebovala jsem ji v úvodovkách odložit, abych třeba uvařila oběd, uklidila, došla si na záchod a takovýhle základní věci.
Takže jsem hledala nějaký lehátko, který by na ně mohla koukat. No a hledala jsem a na vaše doporučení na Instagramu jsem se vás ptala vlastně, co doporučuje lehátko Baby Bjorn. A tak jsme ho teda pořídili, je podle mě úplně úžasný. Máme ho v takový krásný starodružový barvě. A ono se houpe, vlastně když miminko v tom kope nohama, tak se houpe samo, takže ona jakoby cvičí tu motoriku a vidí na mě krásně, takže já si vždycky jdu do kuchyně, vařím, ona mě kouká, je spokojená. No ale už postupem času, jak v tom seděla, tak se začala trochu nudit, protože byla zvyklá, že má u sebe nějakou hračku. Já jsem mi vždycky jako hračku dala, jenom ona vždycky spadla na zem. A tak jsem našla na jejich stránkách, že prodávají k tomu náhradní takový jakoby hračky, takový hrazničky. Měli dva druhy. Já jsem vybrala takový dřevěný typ, protože se mi to líbilo. Je tam taková sušenka kulata. A mála se to hrozně líbí. Ono se to dá jako s tím točit, a ona je strašně spokojená, dělá to různý zvuky. Takže určitě doporučuju, pokud to k tomu nemáte dokoupený, tak k tomu dokoupit, protože to lehátko má úplně jiný rozměr. Další věc, kterou nemůžu nezmínit, je sterilizátor. Nejsem taková ta přehnaná maminka, která po každý důlích spadne, tak ho jde rychle sterilizovat, uvařit vodu a tak dále, to ne. A vybrali jsme sterilizátor do mikrovlnné troubky. A tohle se mi líbí, že to je veliký, dá se to dát spoustu věcí na sebe naskládat a mám to krásně. To je teda sterilizátor od Aventu, takže s tím jsme hrozně spokojení. Jak veškeré věci, co vám teďka ukazuju, nebo většinu, co najdu, tak vám hodím do popisku, pokud to ještě najdu někde na internetu, takže to ještě najdete v popisku. No a teďka malá začala být větší, má 5 měsíců a ptala jsem se doktorky, jestli jí můžu dát lahvičku, prostě čaj třeba z lahvičky nebo vodu z lahvičky. A ona říká, že můžu, já jsem se ptala, jestli to neskazí kojení. Já vím, že kolem to je takový hrozný boom, jakože lahvičky dudlíky ne, že to kazí kojení. Já vím, že to tak určitě může být, nebo se vám to třeba takhle stalo. Ale malá prostě je závislá na tom prostě, totálně prostě, jo. Takže jsem se snažila ji naučit nějakou lahvičku. Ona všechny odmítá ty lahvičky. A jedinou, jako, kterou jakž takž jakoby přijmula nebo nevadí, je ta od Herobility, jestli znáte Herobility. Já si myslím, že to je to stavičkou, protože je taková placata a jako řekla bych, že to připomíná prso, protože si to dotýká těch tvářiček, já vám to pak tady někam hodím. A vůbec, ty výrobky od nich jsou pro mě skvělý. Vybrali jsme takovou levandovou babičku, která je fakt moc pěkná. Dále od Herobility máme tohle tu lahvičku, která je teda o 6 měsíců, je to takový ten hrníček, který se nedá vylejt, je to podle mě úplně super. Vybrala jsem tohle tu bílou baru, protože mám všechno růžový, takže jsem chtěla něco takového neutrálního. Máme od nich i dudlíky, které jsou super, že se dají v tom sterilizovat, v tom obalu. Má to vlastně takovýhle obal, do kterého se dá voda, zavře se to a dá se to sterilizovat v mikrovlnce, takže paráda, ale má je bohužel nepřijala ty dudlíky, nechce je prostě, nechápu proč, to jsou strašně krásný. Dál se mi hrozně osvědčil Obek, jako přebalovací taška. Já jsem hrozně dlouho hledala jako přebalovací tašku, která by mi vyhovovala tou velikostí. A všechno by se do ní vešlo. Nic jsem takového nenašla, co by se mi jako i vizuálně líbilo. A Obek mi přišlo jako prostě skvělá varianta, nikde jsem to viděla a je to fakt super. Prostě jako já jsem s tím hrozně spokojená. Ta taška je gumová, takže se dá v klidu otřít, když se stane nějaká nehoda, což se někdy stává. Přiznejme si to. Potom jsme začali s příkrmama a prostě malá je z toho úplně hotová, miluje to jídlo. Jsem strašně vděčná, že jí to jídlo chutná, protože jsem se hrozně bála, že budu třeba jak ostatní maminky jsou, které v 10 měsících ještě stále plně kojí, tak to jsem se toho opravdu obával. Já jsem byla hrozně ráda, že začala chutnat mrkvička, batáta, zkoušeli jsme brokolic, květák, hrášek a něco, všechno hrozně jede, takže jsem hrozně ráda. No ale hledala jsem nějakou možnost nějakého vařiče, prostě přístroje přímo na příkrmy, protože vím, že takový existují. A dohledala jsem Beavu, jestli znáte Beava, je to teda francouzská značka, hrozně se mi líbil ten design toho vařiče. A další, co se mi líbilo, že vlastně má v sobě 4 přístroje. V sobě ten vařič samostatný, to jídlo se vaří v páře, takže by to mělo uchovat všechny vitamíny. Nalézt tam trošku vody, dá se do takového košíku to jídlo, který se teda pomocí ty páry uvaří. Potom se to vysype do mixeru, to má taky v sobě mixer. To nám to rozmixuje i s tou šťávou, který se to vlastně vařilo. Takže zase všechny vitamíny vevnitř, nic nejde ven, jo. Další věc, co to má, je to, že to rozmražuje a ohřívá. Takže 4 věci v jednom, nemusíte kupovat ohřívač, nemusíte kupovat mixer zvlášť. Příkrmy se s ním dělají úplně úžasně, já jsem předtím mixovala v takovém obyčejném mixéru a musela jsem to ještě pasírovat to jídlo a trvalo to děsně dlouho. Se stihnu uvařit během odpoledne, ten mixer to krásně udělá takovou hladký pyré, prostě není tam ani jedna hrudka. V příští době by to mělo být na stránkách Trendy Baby, takže zase pokud najdu, tak vám hodím dolů odkaz. No a teďka bych vůbec zamířila k jinému soudku a to je oblečení a
pokud máte miminko, tak určitě mě budete chápat, protože já jsem, když jsem ještě byla těhotná, tak jsem koupila různě džíny, kalhotečky, já nevím co všechno, kšaničky, nevím co všechno, ale vůbec jsme to nepoužívali. Protože to děsně nepraktický na přebalování. Takže když jsme doma, tak hrozně moc využívám punčocháče, prostě zbožňuju. Jo, dám vodičku, dám punčocháče, je hotovo, prostě skvěle, i v tom teplo. A máme jich strašně moc, těch punčocháčů, a doma nedostíme nic jiného. Máme jich z různých krámů, máme z H&Mka, máme z Pepka, tyhle ty dvoje jsou z Lidlu, protože jsou takový zateplený, tak se mi to hrozně líbilo na zimu. Takže jsou takový teploučky vevnitř, takže punčocháče doporučuju. No a když jsme u toho oblečení, tak přišla zima a hledali jsme nějakou kombinézu a mně se moc kombinézy jako upřímně nelíbily některý a vybrala jsem takovou fakt moc hezkou. Já nevím, jestli tu firmu budete znát, je to firma Latante, doufám, že to dobře. A je to takováhle kouzelná růžová kombinéza s kožíškem. Vím, že dělají ještě pravý kožíšek, ale nebojte, máme umělej kožíšek. Je hrozně pěkná, máme velikost 68-74. U této nejmenší velikost tomu prodávají capáčky a rukavičky. Jo, takhle vypadají rukavičky, jsou takhle na knoflíči, takže miminko by je nemělo ztratit. A takovýhle teplý capáčky. Ta kapuce se dá odendat, takže to je prostě paráda, jako všechno se to dá vyprat. A je fakt moc hezky teploučka, malá v to vypadá strašně roztomile. Na Instagram jsem dávala fotku, tak se určitě podívejte. A i ty herobility, hrníčky, i tomu z tu kombinézu najdete na stránce btiny.cz. Zase vám to hodím dolů, takže se určitě mrkněte. Těch barev tam mají nespožit. Kdybychom měli kluka, tak neváhám nad tou army zelenou, ta je dokonalá. A myslím, že cenově se srovnají i s takovýma těma obyčejnějšíma kombinézem, že ta vlastně je fakt moc hezká. A to by bylo asi tak všecko, to jsou věci, které fakt jako fakt se něma stojím, potřebuju je. A obecně musím říct, že jak mi všichni říkali, že některé ty věci nebudu potřebovat, tak musím říct, že většinu těch věcí využíváme. Jenom pár věcí prostě jsme nevyužili. Rozhodně nekupujte v prvních posledních těhotenství nočník a tyhle ty věci, protože to prostě nepotřebujete na začátku. Tohle to by bylo celý video, doufám, že se vám líbilo. Jestli jo, tak budu moc dát za like a dejte mi nějaký komentář, moc rád to přečtu, všechno čtu. Takže mějte se moc krásně a doufám, že se uvidíme co nejbližší době a ahoj.